Jalil Smith Riley byl v roce 2013 obviněn z ozbrojené loupeže ve státě Michigan USA. Na záznamu z kamery této noci jde vidět a dva další muži pomalu se přibližovat k zaparkovanému autu. V tomto autě zrovna seděla 20-letá Porsche Brooks a její přítel Aaron Martin. Jolil zaklepal na auto okna se zbraní v ruce a donutil Erena sedícího na místě spolojezdce ven z auta. Tomu poté začal prohledávat kapsy, ze kterých mu vzal všechnu hotovost a poté mu střelou do hlavy způsobil trvalé poškození mozku. Tady ale Jalil neskončil. I hned po zastřelení Erana se naklonil zpět do auta a dvakrát vystřelil i po Brooks stále sedící vevnitř. Ta na následky zastřelení zemřela o tři dny později. Martin naštěstí incident přežil, ač s vážnými následky. Než soudce pronesl rozsudek, dal prostor rodině porši, aby dodali k incidentu své vyjádření. Sharon Brooks, poršiněna matka, přinesla do soudní síně box s jejím popelem. Pronesla, že Jill Smith jí ji zničil život a zničil její identitu jako matky tří dětí. Tohle je vše, co mi zbylo, kvůli jeho chamtivosti, sobectví a naprosté neúctě k ostatním a životu. Již nic nedostanu zpět, jen skutečnost, že je pryč. Tia Marie Brooks, poršiněna sestra, se také dostala ke slovu a požádala soudce k udělení maximálního možného trestu. Já se musím smířit se životem bez porši, takže on by se měl smířit s doživotím bez podmíněného propuštění. Aaron Martin, kterého Jillil taktéž postřelil, měl slovo jako další. Je tedy pořád s námi a vždy tu s námi bude. Je to anděl shlížející na nás, který nám pomáhá dostat se přes tyto těžké časy. Jako kdyby nebyl Julilův zločin dostatečně špatný sám o sobě, způsob, jakým zareagoval na verdikt, byl ještě více dramatický. Během prvního soudu 11. srpna 2021 Julil přiznal vinu k vraždě druhého stupně a pokusu o vraždu. Později však k všech toto přiznání vzal zpět, a to i přes rady svých právníků. Už od začátku byl tohle velmi emocionální den pro rodiny obou obětí. Ale byli šokováni, když uprostřed soudního procesu Riley vzal zpět své přiznání. A jeho právníci byli také, jelikož toto rozhodnutí přinaší zpět možnost trestu smrti. Ještě před vyslechnutím verdiktu, Dejilil vidět omlouvat se za své činy, jakožto poslední šance, jak ukázat souci lítost. Já se jen jednoho dne chci vrátit domů. <laughs> Tento pokus byl však marný. Jelikož mu byl i přesto soucem udělen trest odnětí svobody na doživotí bez možnosti podmíněného propuštění. Toto 23-leté monstrum, aktuálně hnící za mřížemi, se po vyslechnutí rozsudku zhroutilo k zemi. K tomuto trestu bylo později přidáno ještě 11 let za jeden další související pokus o vraždu. Mimochodem jenom rychle, než půjdeme dál, tak prosím, pokud ještě nemáte, dejte odběr, už jsme fakt blízko ke 100 000 odběratelů, já bych to rád dal do konce roku a věřím, že to společně zvládnem, takže prosím, pokud ještě nemáte, dejte odběr, like a můžeme jít dál. TJ Lane byl pouze 17-letý student Čardonské střední školy v Ohio, když spáchal naprosto nepředstavitelný čin. 27. února 2012 dostala místní policejní složka několik hovorů z TJovy školy ohledně maniaka se zbraní ve vnitř budovy. Čardonská střední škola někdo zde střílí několikrát vystřelil. Čardonská střední škola potřebujeme zde policii, v budově je někdo se zbraní. Podle policejní zprávy Lane přišel do školy kolem půl osmé ráno a posadil se výdelně. Právě tam si s batou vytáhl svou pistoli a začal střílet. Během tohoto vzal život třem studentům a dalším třem způsobil seriózní zranění. Šest lidí bylo ten den kvůli je fyzicky zraněno, ale stovky dalších tento incident poznamenal po zbytek jejich života. Jen vidíte pohledy svých přátel ležících všude po podlaze. Všude je krev, lidi křičí, každý běží jiným směrem a vy se jen snažíte dostat ven. Viděl jsem kluka s pistolí v ruce, kterou mířil na skupinu dětí. Pamatuješ si výraz na obličej toho kluka? Nedíval jsem se na jeho obličej, jenom na jeho zbraň. Pořád na to nemůžu ani pomyslet, protože je to všechno strašně znepokojivé. TJ byl po dojezdu policie rychle zadržen a obviněn ze tří vražd prvního stupně, dvou pokusů o vraždu a napadení. TJ po celý soudní proces neukázal ani špetku lítosti. A odmítal spolupracovat se svými právníky. K soudu přišel v tričku s nápisem Zabiják a ještě hůř řekl tohle rodině jedné z obětí. Tou samou rukou, kterou jsem zabil vašeho syna, teď mapuju k té vzpomínce. Tato věta pobouřila nejen rodiny obětí, ale taky celý stát. A sám soudce popsal T.G.O.V. chování jako ohavné, bezdůvodné a nesmyslné. TJ byl odsouzen ke třem doživotím bez možnosti podmíněného propuštění. Tento rozsudek však s TJem ani nehnul a ten během celého slyšení zůstal naprosto v klidu a bez emocí. 28-letý Ryan Stone byl v roce 2014 obviněn z několika trestných činů, včetně únosu, pokusu o vraždu a dalších. 12. dubna Ryan začal honičku s policisty, když ukradl červené SUV se čtyřletým dítětem stále vevnitř. Během této více než hodinové honičky jel Ryan rychlostí až 160 km v hodině a byl bezohledný k ostatním řidičům, jak jen to bylo možné. Na tomto záběru jde vidět, jak nabourá do dalšího auta, ze kterého poté vyhodí majitelku a pokračuje v honičce. Poté, když výjíždí z dálnice, otevře v plné rychlosti dveře auta a těsně před naražením do dalšího auta začne prudce brzdit. Tohle byl podle mnohých jen nezdařený pokus o ukradení dalšího auta. Ryan během této honičky naboural ještě do dalších několika aut, čímž způsobil několika lidem zranění. V jednu chvíli dokonce projel jen centimetry od jednoho z policistů snažící se ho zastavit. Nakonec toto ukradené auto zastavil a pokusil se utéct. Brzo byl však policisty chycen a posazen do vazby. Jako kdyby Ryanovi činy nebyly už tak dost hloupé, tak se z vazby rozhodl zavolat své kamarádce. V tu chvíli však nejspíš netušil, že jsou všechny hovory nahrávané. Věděla si, že jsem se dostal do zprávy spojeném království a Austrálii? Když napíšeš do YouTube GTA, tak ti moje videa vyjedou jako první. A Ryan taktéž věřil, že by za svou virální honičku měl dostat nějaké peníze, jelikož televizní stanice použily záběry honičky ve svém vysílání učinil se v News nebo nechám tebe ať je kontaktuješ a vyděláte na mě balík. Ryan byl nakonec obviněn z 26 trestných činů, včetně unešení, krádeže motorového vozidla, napadení a vyhýbání se začení. Soudní proces tohoto incidentu byl také velmi zajímavý. Mnoho z obětí a jejich rodin vypovídalo ohledně toho, jaký vliv mělo Ryanovo chování na jejich životy. Někteří zmiňovali své fyzické zranění, které jim bylo při honičce způsobeno a jiní emocionální trauma, které v o nich momentech zažívali. Když se Ryan dostal ke slovu, tak začal brečet, omlouvat se za své činy a za újmu, kterou všem obětím způsobil. Docela změna od toho Ryana, který se ve vazbě před ani ne týdnem usmíval a neměl ani trochu pochopení pro všechny, které svým jednáním ovlivnil. Jeho omluva se soudcem pochopitelně ani nehnula a ten k němu dodal, že je hrozbou pro veřejnost a proto by neměl být nadále na svobodě. Ryan se ke všem činům přiznal a soudce přistoupil na nejvyšší možný trest, odnětí svobody na 160 let bez možnosti podmíněného propuštění. Podle Ryana mohly za jeho akce omamné látky a jeho lítost tak mohla být opravdu skutečná. To ale pořád nic na závažnosti jeho činů nemění. Adrian Dan je trestanec, který byl odsouzen za vraždu Rakima Tarika Charlesa. Policie uvedla, že 16. července 2012 Adrian střelil Charlesa do zad během obchodu s drogami na parkovišti. Co dělá situaci ještě horší je fakt, že to ani nebylo Adrianovo první setkání s orgány činnými v tomto trestním řízení. Po této vraždě již byl Adrian dvakrát ve vězení za nelegální držení zbraně. Měsíc před touto vraždou taktéž po někom střílel. A neukázal naprosto žádnou lítost. Žalobci naléhali na porotu, aby uložila nejvyšší možný trest, jelikož Adrian měl rozsáhlou kriminální minulost a neprojevil žádnou lítost nad vraždou. Žalobce Jason go zde na tomto videu vidět, jak drží za ruku rodiče oběti. Při argumentace porotě, že je nutný doživotní trest, aby další rodina netrpěla tak, jako rodina Charlesova. Její syn a celá tato rodina musí teď trpět, a to jen kvůli Adrianovi. A právě proto vás žádáme o udělení doživotí. Co dělá situaci ještě o mnoho ohavnější je však to, jak Adrian na svůj trest zareagoval. Během soudního procesu Adrian neprojevil žádnou lítost a nemohl být méně znepokojen tím, že byl shledán vinným ze zločinů. Jeho obhajce přesto tvrdil, že by byl vhodnější trest odnětí svobody na 35 až 40 let. To dá Adrianovi šanci jít do vězení a udělat se sebou něco, aby pokud se někdy dostane ven, mohl být k ostatním. Porota se však radila jen dvě hodiny, než se vrátili do soudní síně s rozsudkem trestu do životí. Když bylo přečteno rozhodnutí poroty, začal Adrian bojovat se zástupci šerifa, kteří se ho pokoušeli vyprovodit ze soudní síně. Během celého procesu byl taktéž Adrian velmi vulgární a agresivní, ale nakonec byl pokořen a odnesen pryč. 22-letý Jordan Fass byl shledán vinným za zabití pod vlivem alkoholu při nehodě v roce 2014, která si vyžádala život 6. Santiago Geralda. Nekontrolovatelně se třásl, kdy vstoupil do soudní síně se svou rodinou. Při nehodě měl hladinu alkoholu v krvi 0,21 promile, což je více než dvojnásobek zákonného limitu. Jel přes 150 km za hodinu, když těsně před půlnocí 3. října 2014 narazil svým Infinity G35 do jiného vozidla. Žalobci požadovali za zločin nejvyšší trest, Jordanův právník však argumentoval pro snížení trestu tím, že jeho klient měl takové výčitky svědomí, že uvažoval i o sebevraždě. Žalobci ale uvedli, že Jordan se přiznal k požití alkoholu a kouření marihuany i po havárii. Rodina Geralda byla u soudu velmi emocionální, zatímco obajoba argumentovala pro mírnější trest. Santiago v otec se postavil a řekl tohle, zatímco hleděl Jordanovi přímo do očí. Ať ti Bůh odpustí, protože já to nedokážu. Nevzal si jen život mého syna, ale také můj. Během soudního povyku lze vidět, jak se v slzách omlouvá rodině oběti. Omlouvám se, kež bych to byl já. On si to nezasloužil, to já jsem tak měl skončit. Poté přišel verdikt. Soud uděluje nejnižší možný trest, který lze ve Floridě udělit. 14,5 let odnětí svobody. V roce 2017 čelil Alice Nelson Ortiz Nieves obvinění z vraždy dítěte. Příčinou smrti bylo fyzické týrání, které bylo později označeno za vraždu. Čtyřletý chlapec Giovanni Mejas byl synem přítelkyně Alice Soní Hernándezové. Sonia tvrdí, že se na zločinu nijak nepodílela, na což však měl její soused poněkud jiný názor. Sonia moc dobře věděla, co se děje, protože mu sama říkala, že jeho povinnost jim naplácat. Ortiznieves Nieves popřel, že by chlapce kdy týral, ale souce a žalobci se domnívají, že právě jeho bytí mělo za následek jeho smrt. Poslanci okresu Kent oznámili, že když dorazili do přívěsu, kde byl Alice ponechan, aby se staral o několik dětí, našli zde tělo Giovanniho na podlaze kuchyně. Bitva ukázala, že Giovanni zemřel na vnitřní krvácení způsobené natržením břicha, které by dokázal způsobit jen dospělí a ne žádné z přítomných dětí. Během soudního procesu lze slyšet soudce, jak odsuzuje činy Ellis a trvá na tom, že by nikdy neměl být propuštěn z vězení. Vy jste ta nejnižší forma života, kterou jsem kdy viděl. Soudce popsal zranění, které Giovanni utrpěl před svou smrtí, což Alice velmi rozčililo a ten začal bojovat s policisty, kteří ho museli odstranit ze soudní síně. Vtipal jste si své cigarety o to nebohé malé dítě. Toto bylo z fotografií zjevné. Ellis byl odsouzen na doživotí bez podmíněného propuštění a dostal trest 80 až 150 let za týraní dětí prvního stupně.